Tak do toho utkání jsme vstupovali s tím, že musíme z Boleslavy dovést nějaké body, bohužel se nám to nepodařilo. V tom prvním poločase my jsme nastoupili takovým disciplinovaným obětavým výkonem celého týmu a prvních 20 minut nás Boleslav přehrávala. Už v 7. minutě tam jsme udělali chybíčku, ale podržel nás a držel nás v podstatě celý první poločas Digaňa, který tam zachytil 3 góly. Ale my jsme to ustáli a tou snahou a správným postavením v některých situacích jsme si vytvářeli dobré situace do těch kontrů, které jsme chtěli praktikovat. No, nicméně ten druhý poločas už nám tak nevycházel. A když jsme chtěli, prostě šli jsme s tím, že se pokusíme dát gól, ale bohužel tam už při tom prvním gole, když jsme po rohu trošku zaváhali a soupeř zmrhal, respektive zmrhal tam, prostřelil při vší naší smůle mezi nohy k tyči, takže to bylo hodně smolná branka. Ta druhá už té 81. byla jenom vyvrcholením toho, že jsme to trošku otevřeli a Škoda si tam do toho krásně naskočil a to utkání vlastně rozhodl. Chybí nám tak jako celý podzim, respektive celý jaro nám chybí finální fáze, respektive pořádná přihrávka do 16 a tam, kde tam máme lidi, kteří jsou schopni dát branku, ale v podstatě my tam ten míč nedostaneme a to je naše asi největší slabina, protože to kluci se umí odevzdat perfektně v tom utkání, ale bohužel to nejdůležitější tím jsou branky a ty jsme nedali. Hlavní příčinou, vlastně už jsem to zmiňoval, hlavní příčina je vůbec dostat míč do 16. Tam my jsme vlastně soupeř vlastně bylo vidět, že umí ten míč dostat do 16, umí ho dostat za obranu, než to nám ta finální fáze opravdu chybí. A ta je rozhodující. To se vracíme pořád ke stejný téma. My nejsme jednoznačně spokojeni, můžeme být spokojeni s zasazením, s disciplínou, s hrou jako takovou, kdy chceme přejít do útoku, ale tam potom už nám chybí opravdu ta kvalita, když tam postupujeme do protiútoku z toho. A nejsme v té přechodové fázi, tam tu máme jakože dobrou, ale potom tu finální fázi už máme hodně špatnou. Ale to je už o kvalitě, respektive individuálních schopnostech každého toho hráče dostat tu finální přihrávku do 16 nebo za obranu. Komplikuje to hodně, protože teďka nás čeká dvojzápas ještě ve středu a s Libercem, který hraje o pohár, a v neděli se Spartou, takže je to hodně komplikované. To je v podstatě je to složitý, je to každý to utkání, čím více se to blíží k závěru, je to pro nás složitější situace. Teď už je to opravdu i trošku hodně o té mentální kvalitě, nejenom fotbalové, ale i té mentální kvalitě každého toho hráče, jak tohle zvládne. My to rozhodně neodpisujeme tu sezónu, to v žádném případě, ale musíme pracovat dál.